Ahoj, Olačiko, vítám tě opět na podložce. Dneska doporučuji si monitor položit přímo před sebe, ty si sedni hezky doprostřed podložky, tak jako jsem já. Začneme v sedu na patách, dlaně polož na ramena a lekci začneme pranájámou, dechovou technikou. Nádech, vždycky půjdeš na středu a s prudkým výdechem lokty půjdou do jedné strany. Pánev furt hezky nasměřovaná ke mně. Poté nádech na středu a prudký výdech do druhé. Začneme společně. Hluboký nádech přes nos až úplně doplna. Hlasitý výdech přes ústa ven. A společně. Oči si nech zavřený, možná maličko. Zrychlíš tempo. Navnímej, jak se ti lehce rozhýbává hrudník. Boky furt směřují směrem ke mně. Zhluboka dýchám. Prudký nádech i výdech. A ještě 3, 2 a 1. Zastavím na středu, dlaně položím směrem vzhůru. Dělám jeden kroužek v ramenou směrem do zádu. Lopatky spustím dolů ke kostrči. Jemně podsadím pánev a jenom zavnímám, jestli se něco změnilo. Dlaně jdou za mě, za sedací kosti. Jemně otevírám hrudník a s dalším nádechem vynáším pánev. Šikmo vzhůru, brada přitažená k hrudníku. Navnímám protažení ramen. Otevírání hrudní části, kolena se mi nerozjíždí do široka. A s dalším výdechem se sednu. Ještě jednou nádech, pánev stoupám vzhůru. Výdech, se sedám. Najdu zpátky set na patách, napřímám se v páteři, zavřu se oči a převolám k sobě záměr dnešní praxe, svoji sankalpu. Rozmrkám se pomalinku do světla, do prostoru okolo sebe. Dlaně položím před sebe a přejdu. Na všechny 4. Srovnám se s délkou podložky. Nárty přitlačím pevně do země a poté s dalším nádechem se zvedám. Pravá ruka a levá noha do kříže, do dálky. S výdechem koleno loket. Opět do kříže k sobě vykulatím páteř. Nádech, protáhnu. Výdech, vykulatím. Nádech, protáhnu. Výdech, vykulatím. Nádech, protáhnu a s dalším výdechem tentokrát jdeme do strany. Nádech, protáhnu. Výdech do strany. Nádech, protáhnu. Výdech do strany. Nádech, protáhnu. Pravá ruka do podložky a levá noha se krčí a vstupuje mezi dlaně. S nádechem stoupám do nízkého výpadu, s výdechem se sedám. Šikmo dolů. Pravá dlaň jde na podložku. Levá na levé koleno a přecházím na levou malikou hranu. Levé koleno nasměřuju do boku. Vytvořím protitlak levé dlaně, levého kolena. Navnímám, jak se mi hezky otevírá pánev. Zároveň se snažím hrudník otevírat směrem vpřed. A poté levé koleno stoupá nahoru, najdu váhu na celém levém chodidle. Přenáším pravé koleno na podložku a se sednu do skandásány na levou nohu.
Přenáším váhu co nejníže podložky, až na konec podložky na pravou nohu. Dlaně do země a odkročím do plenku. Tady na chvilinku zastavím. Vyplním prostor mezi lopatkami, pánev jemně podsazená. Spodní žebra, jako kdyby se chtěly spojit s přední stranou pánve. A poté váhu přenesu jemně vpřed, přejdu na špičky u nohou, kolena buď to do podložky, nebo jdu vysokou čaturangu. Pomalinku dolů. Nádech. Bez hlavou vzhůru a výdech. Bez hlavou dolů. Kolena pomalinku klesají na zem. Najdu pozici na všech 4. Hezky se tam srovnám, prsty na rukou do široka roztažený. A nádech. Otevírám pozici. Levá ruka, pravá noha. Do dálky. Stoupám vzhůru. Výdech do kříže, spojím loket a koleno. Nádech. Otevírám pozici. Výdech. Loket, koleno. Nádech. A výdech k sobě. Nádech do dálky a změna. Tentokrát jdeme do strany. Nádech dopředu. Výdech do strany. Nádech dopředu. Výdech do strany. Nádech dopředu. Levá dlaň do podložky, pravá noha se krčí. Vstupuje mezi dlaně a s nádechem se vynáším do nízkého výpadu. S výdechem váha, šikmo dolů. Levá ruka do země, pravá chytá pravé koleno. Vytvořím tam jemný protitlak. Přecházím na pravou malíkovou hranu. Navnímám otevírání pravé kyčle. Hrudník otevírám hezky do prostoru. A poté pravé chodidlo na podložku, pravé koleno směřuje směrem vzhůru. Nadzvedávám levé koleno a sesedám do skandásány na pravou nohu. Co nejníže podložky. Přecházím na začátek dlaně do podložky. A opět se potkáme v plenku. Spona stytka jde co nejblíž ke spodním žebrům. A začnu váhu přenášet jemně vpřed a vzad. Hlava je v prodloužení. Vyplním prostor mezi lopatkami. A poté s dalším výdechem. Bez hlavou dolů. Nádech, pohled před, přikročím nebo přiskočím na začátek podložky. Nádech, rovný předklon. Výdech, kulatý. A s nádechem přes odemčená kolena stoupám vzhůru. Nádech, pohled za pažemi. Výdech, před hrudník. Váhu přenáším na pravou nohu, levá noha se zvedá. Pokrčená jde co nejblíž k hrudníku. Ruce v bok nebo jsou furt před hrudníkem v pozici Anjali mudry. Levá noha se propíná přede mě a potom půl obloukem. Přes levou stranu jde až zad do pozice 3. bojovníka a potom pomalinku do vysokého výpadu. S nádechem paže stoupají vzhůru. Výdech, bojovník číslo 2. Jeden nádech a výdech v pozici. A s nádechem propínám pravou nohu, paže stoupají vzhůru. Pravá špička se přetáčí na mě. Levá jde na konec podložky a sesedám do bojovníka číslo 2 na levou nohu. Nádech a výdech. A poté s dalším výdechem dlaně zabalím na podložku. Odkročím do plenku s výdechem Chaturanga Dandasana. Nádech Adho Mukha Svanasana a výdech Adho Mukha Svanasana. S nádechem pohled vpřed, přikročím nebo přiskočím na začátek podložky. Nádech rovný předklon. Výdech kulatý a přes odemčená kolena stoupám vzhůru. Výdech, pozice hory, Tadasana. Váha na levou nohu, pravá noha stoupá k hrudníku. Hezky navnímám rozložení vlastního těla v levém chodidle.
Ramena do širokého tuší a poté pravá noha se propíná a půl obloukem. Přes pozici třetího bojovníka až do pozice vysokého výpadu. Jde za mě. S výdechem se sednu hloubš do pozice. Nádech, vytáhnu se za pažemi a s výdechem otevírám pozici do bojovníka číslo 2. Pohled za levým prostředníčkem. Nádech. Paže stoupají vzhůru, levá špička se přetáčí. S výdechem proplétám prsty za zády. S nádechem otevírám hrudník a s výdechem hluboký předklon. Propletené prsty přepadávají za temenem hlavy a s dalším nádechem se hned vynáším směrem vzhůru. Rozplétám prsty. Paže stoupají nahoru, s výdechem bojovník číslo 2 na pravou nohu. Nádech. A s výdechem zabalím pozici, odkročím do plenku, kolena na podložku a pozice dítěte. Nádech, obratel po obratli, stoupám vzhůru. Dlaně pokládám za sedací kosti, jemně podsadím pánev, kolena furt chci držet hezky k sobě. Otevřu hrudník, ramena a poté s nádechem pánev vynáším co nejvíc vzhůru. Brada u hrudníku. Zůstávám na 3 nádechy, výdechy a s každým nádechem ta pánev jde o kousíček výš. S dalším výdechem se sedám na paty a přes pravý nebo levý bok se sednu na podložku. Pokrčená kolena jdou přede mě a pomalinku, obratel po obratli, klesnu dolů. Ruce jdou do pozice kaktusu, chodidla přenesu úplně k sobě, nohy zůstávají pokrčený. Nádech, navnímám délku v páteři a s výdechem kolena přepadávají doprava, pohled doleva. Už skliním dech. Navnímám délku v levé boční linii. S nádechem kolena stoupají vzhůru a s výdechem kolena doleva, pohled doprava. Nádech, kolena stoupají vzhůru, hlava na střed a přecházíme do inverzní pozice. Pozice svíčky, stoje na hlavě nebo jenom vynes nohy, kolmo k podložce a zůstaň. 5 nádechů a výdechů tady. Pokud jdeš do pozice svíčky, tak nejprve chodidla přenes za temeno hlavy, podepři oblast beder a vynes chodidla směrem vzhůru. Chodidla klesají za temeno hlavy, pokud se byl v pozici svíčky. A potom pomalinku, obratel po obratle, se všichni potkáme v pozici šavásány. Hluboký nádech přes nos. Zastavím zádrži nahoře a poté, jako kdyby si mě chtěl poprskat, vydechnu ven.
Ještě 2krát. Nádech. A výdech. Nádech. A co nejdelší prskavý výdech. A už jenom uvolním nohy. Nechám spadnout kotníky do široka do strany. Uvolním pánev. Uvolním paže, ramena. Uvolním hrudník, hlavu, jazyk i mimické svaly. Můj hlas se tady dneska už s tebou loučí. Ty si dopřej ale pár chvil v pozici šavásány. A jogínek, kdybys měl náladu začít září jogovým víkendem s výborným jídlem z okolních farem a statku, spinkat budeme v Roubence, kde se odpočinek potká s dynamickou flow, tak 4. a 6. září se na tebe budu těšit v Českém ráji, kde v okolí budou skály, zažiješ třeba i ceremoniál v potní chýši nebo jogu při východu slunce. Budeš si moc dopřát skvělou masáž a prostě nádherný 3 dny jenom pro tebe. Tak mrkni dolů do popisku, kde najdeš link s více info, fotkama a rezervací. Vidíme se v šavásáně.